Květák najednou ruku úplně někam jinam. Ne, debile. To se vždycky střídám já. Já to natáčím, Květák. Musíš ulízat, Květák. A pak na Facebook. Ne. Mhm. To bývá vždycky v těch pornech, jak nejdřív mastínou, pak je... Jste ty, jo. To, žádný žij bohnu dřív než ty? Na tebe nikdo nežádlí, Květák. Teď musíš na ně hodit dika. Ať to vypadá originálně. Ti začne plácat dikem za chvíli, vole. Nechuj tam, vole. Bacha, pičo. Máš tu s tou prdel, vole. Hele. Natočíme obličej. Tak teďka dáme jinou pózu. To bude na Facebook, jo? Hej, počkej. Jdou označit videa, no. Kdo tam je? A počkej, že nemá podprsenku, musíš udělat, vole. Prostě jen tak, takhle. Jen tak, nic nemá prostě. A je tam Květák. Tak? Kam? Co ne? Ne? Jdete? Tak počkejte, konec s Květákem. Musí se usmát na kameru, Květák.